tady je Milénium od Vadných bratrů. A já jsem tady s ním a společně vám přinášíme dávku politicky nekorektního humoru, postřehů, komentářů a ostatních pytlovin. Takže a čím dneska začneme? Začneme prezidentskými volbami. Co jim o tom řekneš? No, prezidentské volby. Moc toho bohužel říct nejde, protože vyhrál Miloš Zeman. Vyhrál o necelých 10%. Nebo víc než 10% dokonce. No. Takže, no. Co k tomu říct? Co k tomu říct? Proč si myslíš, že vyhrál Zeman, Venco? Ty jsi k tomu měl nějaký názor? Já si myslím, že český volič je volič konzervativní a má velice krátkou paměť. Pochopitelně, že ono se říká, za Zemana bylo líp, aneb kde ty loňské sněhy jsou. U Schwarzenbergovi samozřejmě uškodilo, že je jako cizinec, ale to by byl Okamura taky, že jo? A že je jako zapletený s touhle vládou. Ale já jsem tak nějak čekal, že vyhraje i ten Zeman, protože to bylo to trio. Havel, Klaus, Zeman. Jeden už je po smrti, druhý už není prezident a ten třetí teďka z nich prezident bude. Takže ono spíš jde o to, jak moc byl vidět. Jo? Zkrátka on byl vidět předtím a hodně lidí z nostalgií v oku vzpomíná na ty socdemácké vlády, které ale podle mě si můžou směle ruku podat s modrýma vládama. Tady je akorát problém, že jedno volební období je pravice, druhý levice a tak dále a střídá se to a nikam se to nehne. No, jako mně to bylo naprosto jasné, že vyhraje Zeman, co si budeme povídat, ale můžeme se pobavit o tom, že vlastně Schwarzenberg se nejenže dostal do druhého kola, ale v druhém kole získal 45% hlasů, což je dost, protože když si vezmeme ty předvolební ankety, jak si dělali, tak Schwarzenberg byl docela nízko postavený. Tak tam to šlo o ovlivnění, jo, jak se vyzvedával Fischer. Podle mě to bylo nějakým dobře, to už jsme říkali minule, jsme to rozebírali, takže bych se k tomu už nevracel. Kdo chce, tak ať se podívá na minulý díl Vadného castu. No, asi tak. No, jako když se dívám na tu mapku, tak jako docela drsné, že? Jednoznačný, no. Že skoro všude vyhrál Zeman, jenom v Praze Schwarzenberg a ještě v pár krajích. Jak v krajích, městech spíš, okresech. No, okresech existují okresy ještě? Asi teoreticky jo, volební okrsky a tak. Oni už to měnili tolikrát, že už ani nevím, jak na tom jsme. Přesně tak. No, a myslím, že nic jiného se k tomu říct nedá. Jo, ještě ty si vlastně říkal něco, že Zeman je buran. No, jako je to představitel hospodského socialismu. On uráží koho může a mám takový dojem, že není moc reprezentativní. Ovšem vyberme si mezi tím, kdo pořád spí a tím, který vypadá, jako kdyby právě vypadl z nejbližší hospody. No, ono na to asi Češi slyší, na tady tuhle. Tak samozřejmě. Osobnost. A hlavně Češi slyší i na to, že jeho ten volební tým jako taky poukazoval na to, že Schwarzenberg není Čech a Češi jsou vesměs jako nacionalističtí, co si budeme povídat. Tak já si myslím, že největší problém byl v tom, že Schwarzenberg v podstatě se nedokáže moc dobře vyjadřovat na veřejnosti. Ne, a ale v porovnání s ním je Zeman asi tak tisíckrát lepší. No. Asi tak tisíckrát lepší řečník. Ale k tomu se nebudeme vyjadřovat. Co bylo, máme prezidenta, je to hotovo. No, další téma. Další téma. Tady to mám velmi zajímavé téma o netradičním automobilu a o netradičním stopaři. Oplý Rus ujel po nehodě 5 kilometrů v rozpůlném autě i s mrtvým spolujezdcem. Takže, ovšem, samozřejmě nemůžeme předpokládat, pokud někdo předpokládal, že ten mrtvý si ho stopnul, jo, nebo jako, že by v Rusku stopovali i mrtví, když tam je možný všecko. Jde o to, že ti dva přišli úplně ožralí do práce a šéf je poslal domů a je nenapadlo nic lepšího, než jet autem. No a tak vesele jeli, narazili do mikrobusu, mám dojem, ano, a naštěstí v mikrobusu se nikomu nic nestalo, no a urvala se půlka auta, spolujezdec umřel, Rus dojel, zaparkoval a našli ho v nějakém dvorku. No, ještě potom vlastně narazil do Subaru a vrak, kde bylo tělo mrtvého kamaráda, řidič opustil a dál pokračoval po svých. No konečně mu to došlo, že nachlastanej se nejezdí.
A docela pozdě, nebo ten stopař už začal smrdět, no já nevím. On nevěděl, že ten jeho spolujezdec umřel, nebo jak si to mám vysvětlovat? No já si myslím, že byl úplně ožralý tak na hadry, že mu to bylo úplně jedno. Jako podívej se, ty si myslíš, že i kdyby si to nevšiml, tak by si možná všiml, že jede jenom z půlkou auta, sakra. No jako já bych si taky řekl, že to je taková věc, které ale jsou to Rusové. Ti přežijou takový pecky alkoholu, že my si to nemůžeme ani představit. No ale to si myslím, že je to taková humorná, úsměvná zpráva. No tak jak pro koho, že třeba pro toho spolujezdce mu asi moc do smíchu nebylo. No, třeba se směje teď. Třeba se směje v pekle nebo v nebi, nebo kde to sakra je. No ale co teďka, vrátíme se k volbám a ty k tomu máš určitě ještě něco říct. No, zpráva jako Brno. Schwarzenberg volil špatně. Tak to je skoro zpráva. Mě fotografové. No tyjo, já si myslím, že ještě, že to není zrušili mě fotografové. No, to by bylo... To by byl ještě lepší titulek. No, to by byl tripod pomalu, tyjo. Schwarzenberg volil špatně. Vzrušili mě fotografové. Ano. To není zpráva jako Brno, to je jako zpráva jako Brno v venkov, to je ještě větší, tyjo. No, stalo se to, že pan Schwarzenberg, nebo princ ze Schwarzenberku, jak mu chcete říkat, tak... Knížepán. Knížepán volil hlasovací lístek bez obálky. Ale zároveň v tom samém článku píše, že předseda volební komise tvrdí, že to hodil správně, takže já nevím, co si o tom mám myslet. Tak na fotkách byl jasně vidět ten lístek, že jo, ten žlutej, takže... Tam je asi předseda volební komise asi očumoval volební přísedící kozy. A když si představím, že přísedící většinou dělají důchodci anebo opravdu mladí lidi, tak nevím, co je horší. Takže nevím, jestli byl předseda volební komise na houbách. No na houbách. Nebo jestli ho vyfotili, jak se to tam pokoušel vložit. Nebo se díval nějaké na kozy a ta je měla až po zem, to je taky možnost. nebo jako orangutan, víš. Nebo ho vyfotili, jak se to pokoušel vložit. Pak si uvědomil, že nemá obálku, tak se ještě vrátil a pak už ho nevyfotili z toho obálku. Nebo Photoshop udělali, aby byla sranda. Nebo udělali Photoshop, aby byla sranda, no. Aby je o jeden hlas prohrál, jako v amerických filmech. No, jako zase taková novinka jako Blázen, že jo? No. A je to zase po celých internetech. No to je hrozný. A po celém Václaváku mohl být i popel z muže, který se tam chtěl zapálit. Respektive se zapálil. Na Václavském náměstí se zapálil muž, chtěl připomenout Palacha. Ale, to je velice zajímavé, ale ten muž se z největší pravděpodobností polil benzínem nebo podobnou kapalinou, zapálil si bundu, uvedla pražská policejní mluvčí Eva Kropáčová. A ten muž má jen popáleniny na rukách a lehká zranění. A ten mužík tvrdí, že nechtěl spáchat sebevraždu. Šlo jen o to, že chtěl udělat vzpomínku na Jana Palacha. Na sobě měl několik vrstev oblečení, takže pravděpodobně se o sebevraždu nejednalo. No já nevím, jestli se inspiroval pohádkou o ohnivém mužíku, kterou mu jeho rodiče četli před spaním, ale připomínat sebevraždu tím, že se zapálí, no kdyby se za sebevraždil, tak proč ne, ale tohle jako byl takový výkřik do tmy. Samozřejmě na sobě měl několik vrstev oblečení, aby hořel dlouho, aby se ho lidi všimli. Pochopitelně, ale proč tak učinil, se neví, jenom podle toho, co říká, a člověk, který se pokusí upálit na ulici, tomu bych nevěřil ani dobrý den. A nezdálo se, že by pil alkohol či užil nějaké drogy. To je zajímavý. No já si myslím, že pro tu věc musel být pořádně zapálený. No tak samozřejmě, ten měl takový zápal. Možná to bylo něco jako Horečka sobotní noci, víš, a kdy se to stalo? Vlastně před týdnem, no. To je sobota. Tady to byl ten film, ne? Píšou, že Smrt v plamenech volí každý rok několik lidí. No, Smrt v plamenech. Tak jako víš, jak to je podle mě docela veselá smrt, protože když to uděláš někde na veřejnosti, tak tě každý uvidí. Akorát nevýhoda je, že tě budou snažit se uhasit. To je něco jak byl ten komiks, ne? Jak tam byly ty pomeranče? Ano, jo, ano. Že ti, co zemřou, tak se dostanou do sféry, kde jdou vidět, kam se dostanou jenom lidé, kteří se upálili a tam je pomeranč, o kterém můžeš uvažovat. Přesně tak. Přesně tak. No a
Když už jsme u toho, já se tě zeptám. Je to červené a je to na pódiu, co to je? Kulturní vložka? Správně, a to je to, co teď přijde. Kulturní vložka. A no, dnes tu mám krásnou píseň Brandenburák. Možná ji znáte, možná ne. Pokud ne, tak pokud jo, tak si to nechte pro sebe. Za těch velkých válek z Prusy dali se tu divný kusy. Člověku se to až nusí, když vyprávět ti to musí. Byl vám jeden Brandenburák, ten měl metl dlouhej plášť a na Čechy velkou zášť. A na Čechy velkou zášť. Říkal vše, co můžeš, urvi, báli se ho české dámy, modlili se Pán Bůh s námi, modlili se Pán Bůh s námi. Šafářova dcera hrdá s učitelem v poli stála, Brandenburáka se bála, Brandenburáka se bála. Přišel na ní Brandenburák, vytáhl na ní ten svůj meč, rozsekal ji na vniveč, rozsekal ji na vniveč. Starosta vzal meče půlky a usek mu jeho hlavu, dal ji rybám za potravu, dal ji rybám za potravu. Ženský z toho měli jundu, zakrývali sobě obličej, tak jak káže starý obyčej, tak jak káže starý obyčej. Tak voláme z plných hrdel, polipte nám všichni líc, polipte nám všichni prdel, líbejte nás víc a víc. Tak to byla taková krásná kulturní vložka. Úsměvná kulturní vložka. Abychom se svátečně a humorně naladili na další téma, které je bez pochyby veselé. Tak, povídej. Ano, velice veselé téma, jako obvykle. Ano. Rusové mučí zajatce na Kavkazu, hněvá se Evropa. Tak evidentně se hněvá celá Evropa. To je hrozné. Mě docela zaráží občas tady ty titulky i na pseudo-seriózních novinářských serverech, jako třeba Novinky.cz, kdy už se ty názvy těch reportáží přenáší do bulváru spíše. Tak nicméně, musí se to prodat. Co to? Musí se to prodat. No, musí se to prodat. Kde by měli penízky za reklamu potom, no? Nicméně Rada Evropy obvinila ve čtvrtek ruské úřady, že týrají zadržené podezřelé z terorismu na severu Kavkazu. Mučí je elektrickým proudem a také je dusí. Rusko schválilo zpřístupnění zprávy zhrnující údaje z roku 2012. Bilance boje s terorismem v tomto neklidném regionu byla zveřejněna poprvé. Loni při akcích islámských radikálů zahynulo 200 policistů, zabito bylo přes 400 islámských zbouřenců. No, tohle nám někdo poslal na Facebook, ale bohužel nám neuvedl, co přesně by si přál, aby jsme o tom řekli. No. Co se týče mučení, tak mučení bylo prokázáno jako neefektivní způsob získávání informací, protože ten, koho mučíte, většinou vyprskne nějakou falešnou informací, jen abyste ho přestali mučit, a tu dobu, ve které si tu informaci ověříte, tak on využije k tomu, aby si vymyslel další informaci, kterou vám řekne, aby zase získal více času na to, než si zase tu informaci ověříte. Takže co se týče mučení, tak samozřejmě to není to věc dobrá, ani prospěšná. Ale z toho článku tak nějak vyplývá, že je možné, že je to jakoby nepovolené, že to dělají ti policisté sami. Což by se dalo v nějakém případě pochopit,
pokud jsou tam nějací extrémisté, kteří zabili 200 policistů tak v loňském roce, tak jsou asi naštváni a chcou se pomstít. Něco takového. No, co si o tom myslíš, ty, Venco? No, v prvé řadě si myslím, mě by zajímalo, jak dopadl naposledy někdo, kdo do Rusku kecal do jeho vlastních věcí. No. Tam je jeden mužík tam, druhý mužík tam a máš další milion mužíků ze Sibíře, po kterých neštěkne ani pes, sakra. Jako tam život lidský má cenu víceméně nástroje, kterým ho zabiješ, toho člověka. Je to smutné, je to tak, no, jakože tam evidentně Rusové nikdy neměli problémy, jak bych to řekl diplomaticky, že mají vřelejší vztah k smrti, nebo víceméně laxnější přístup k lidskému životu, tak, to je asi tak. Víc druhá světová válka, jejich styl a teda. Takže zkrátka z tohle vyplývá, a co jako? Rusům asi nic nevymluvíme. Oni se na hlavu nepostaví ani z celé Evropy. To na tom taky něco bude, no. Ještě tady je napsáno, policisté uplatňovali násilí a nepovolené vyšetřovací techniky proti obyvatelům Dagestánské republiky. Já jsem předtím nikdy neslyšel o Dagestánu. A ten název mi připadá jako takové ty parodické stány, jako třeba Moravistán. Tak to je blbý, že si to neslyšel, protože to je, tuším, že následnická republika Sovětského svazu. A to už existuje, jakýsi ten pátek. Je to možné. Ale tak je to možné, je to skutečně tak. Nikdy jsem o ní neslyšel, takže asi tam mají málo extremistů. A nebo to Rusko zatutlalo. Nejspíš. Jestli pak to nejsou externisti. V Kavkazu nyní operuje kolem 40 extremistických skupin. To je špatný. A co když jsou to externí extremisti? Externistické skupiny, no. No. Ale co k tomu říct? Už asi nic. Nebo ještě k tomu něco máš? Ne, asi se přesuneme k dalšímu tématu. A nejen k dalšímu tématu, ale i do minulosti, konkrétně do roku 2008. To nám zase někdo poslal na Facebooku. Akorát jim nedošlo teda dotyčné muž, ani nevím a nebudu si to zjišťovat, že my se zaměříme na poněkud soudobější zprávy, ale budiš, protože to vtipné, tak se o tom zmíníme. Zeptám se tě, co bys čekal, že se stane, když jdeš do baru? Čekal bys, že si dáš určitě nějaký pití, že jo, za to zakalíš si, zakouříš si a tak. Jenže čekal bys, že by ti někdo posral záda? No, zkrátka to se evidentně stalo. Výtržník pokalil v baru záda 17leté dívce, hrozí mu 2 roky. Evidentně vězení. A ona si neodpustila poznámku, tak to mě teda poser, protože muž ji odmítl. A ve 3 hodiny ráno k tomu došlo. A obviněný muž tu dívku odmítl, tak mu řekla, tak to mě teda poser. A tak ho začali teda hecovat a on ji skutečně posral. A ta si to všimla až asi za půl hodiny, že je posratá na zádech. Cože? No, je to tady tak, ale já bych řekl, ta dívčina asi nebyla moc bystrá, když se říká, tak to mě teda poser, to je vyjádření úžasu. Nebo že něčemu nevěříte. Buď si připadala tak strašně atraktivní, že jako nevěřila tomu, že jí odmítl, ale měla říct, tak si naser. To by bylo lepší. No ale ještě je možná dobře, že mu neřekla, tak mi polip prdel, no, to by bylo ještě horší. To by ho mohli možná zavřít za znásilnění pomalu. No, ale zkrátka se na ní vykakal, když to řeknu slušně, a hrozí mu za to 2 roky natvrdo, jak to tak vypadá. No. Ona podala na policii trestní oznámení, že se na ní vykakal. A ona si toho všimla asi za půl hodiny, že se na ní značně podopitá. No. Byla poněkud, ano. No, tak samozřejmě, ta nevěděla o světě najmě o tom, že jí někdo sere na záda. Ale mě by zajímalo, z jakého trestného činu toho chlapíka chtějí obvinit. Já nevím, jestli v českém zákoníku je něco proti jako, že jako jestli posereš někomu záda, sazba je 2 až 5 let nepodmíněně, nebo já nevím. Já si myslím, že specificky to tam není. No. Ale něco proti tomu určitě je, ono je tam něco
nedůstojnost nebo tak něco. Já bych spíš řekl, že je to týrání zvířat, neboť ta holka byla patrně pěkná kráva. Ale víš, co by byl průser, když už jsme teda u těch punů? No, povídej. Kdyby on jí poslal záda a ona řekla, no tak to mě poser. A zvrhlo by se to v takový cyklus postírání. Jo, tak myslíš něco jako německé fekál porno, jo? No ale já teda jako, pojďme si trošku zamyslet nad tím, jak se to asi stalo. Jo, tak víš co, jo? já budu, kdo bude holka? Uděláme takovou rekonstrukci. Ne, vážně, jako přece jenom, pokud jdeš srát, tak to nějakou chvilku trvá, jo? To není jakože to jenom si sundáš kalhoty a už to je. Třeba to na něho přišlo, když ho začali hecovat. To jako, jak si toho můžeš nevšimnout? Jak si toho můžeš všimnout až za půl hodiny? No, protože byla ožralá jako hovado? Tady to píšou. To byla na nějakém LSDčku nebo co? No tak jestli bylo 17 a byla ožralá, tak to má evidentně průser i provozovatel podniku, protože když jí bylo 17, tak nemá co chlastat. No, to je taky pravda. Takže, jo, v nočních barů v Ústí nad Labem se to stalo. No. Tak, ale jako když byla 17 a byla ožraná, no tak to je celkem problém. Takže no, jako, musím říct, že tady tahle novinka zní spíš jako vtip. Ale jako evidentně, jako pokud se to stalo, tak tím je to veselější, protože ten jí pěkně setřel teda. No tak ne. No tak to mě poser a on ji posral. No tak však on udělal to, co chtěla, sakra. No. Ono pak za to zažalovala. Typická ženská, ty vole. No, to je spíš jako z USA. jo, no. zažalovat McDonald's za to, že si stloustla. Nějak jasně, no. No, ale přesuneme se v rámci politické nekorektnosti dále a přesuneme se až na Dálný východ. Co nám o tom řekneš? Ano, je tady velice humorné téma, když napovídá obrázek. Staří lidé by si měli pospíšit a umřít, řekl japonský ministr. A zase jsme u těch nadpisů. No. Kdy je to velice zavádějící, až bulvární, protože on neřekl, že staří lidé by si měli pospíšit a umřít, ale že by jim mělo být umožněno, aby si pospíšili a umřeli. A vzhledem k tomu, že je to přeloženo z japonštiny, já jsem japonštinu nějakou chvilku studoval, tak vím, že to nejde přeložit vždycky úplně tak doslova. Že ty jazyky jsou hodně vzdálené, takže když někdo řekne, aby si pospíšil a umřel, tak ono to nemusí znamenat to samé, že to není tak morbidní jako v naší řeči, že? Naší, jak se tomu říkáte, naší jazykové rodině? Indoevropské jazyky. Ano. No, jinak teda je to nějaký japonský ministr financí Taro Aso. A vyvolal ve své zemi pozdvižení, když v pondělí prohlásil, že starým lidem by mělo být umožněno, aby si pospíšili a umřeli. Nezatěžovali by tak stát náklady na svou zdravotní péči. Sám Aso by prý takovou péči odmítl, protože by se cítil špatně, že stát vydává peníze na to, aby ho udržel naživu. A pak tady píše taky takovou hezkou věc. Kdy pak to bylo? Chraň Bůh, abych byl nucen zůstat naživu, když bych chtěl zemřít. Probouzel bych se s čím dál horším pocitem, že péče je celá hrazená vládou. Mě by zajímalo, jestli někdo v naší zemi má jestli se probouzí se špatným pocitem, že jejich celá existence je hrazená vládou, protože... Ano, že stát se snaží udržet naživu, že jo. Takových lidí bych se myslím u nás našlo dost. Ano, a bohužel ne starých. Ukazovat prstem, no, přesně tak. A já si myslím, a to máš dobrý, já jsem japonštinu nikdy nestudoval, jako rozumím maximálně, když se řekne kura salát. To jídla kopa. Dobrá to cena. Protože čerstvé to kuře. A nemlete. Tak, ale spíš co jsem chtěl říci, tam já si myslím, že tam je ten problém, že oni ti lidi ho neposlechnou a budou umírat svým osobním tempem. Navíc ani neví, kdy mají umřít a já si myslím, tam je ten problém. Kolik je tam těch starých lidí v Japonsku? No, píšou tady, že starších 60 let je čtvrtina.
Téměř čtvrtina ze 128 milionů obyvatel je starší 60 let. To je ten jejich životní styl, strava z mořských plodů a pochopitelně jsou plní energie. No, oni žijou moc zdravě. No, a i to, víš jak, v noci víceméně svítí sami. Hlavně z oblasti Hirošimy. Jsou plní energie, plní atomové energie, říkáš, jo? No, teďka ve Fukushimě se snažili něco podobného. Fungují jako jaderné reaktory. No jasně, no. Svítí, víš jak, nemusí v Tokiu pak nebo ve Fukushimě a v Nagasaki nemusí v noci svítit. Jo, tak normálně vyženou lidi do ulic, když je třeba nějaká dopravní policejní honička. No, ale možná dosti bylo. Počkej, ty máš ještě něco? No jistě. Tak jako je to aspoň taky politicky nekorektní? No je to velice politicky nekorektní. Ještě tady píšou, svůj útok na staré lidi završil tím, že pacienty, kteří nejsou schopni se sami najíst, nazval lidskými rourami. Mě by zajímalo, jestli to lidská roura je něco jako ta lidská storožka z toho filmu. Jo, tak to já nevím. A potom tady ještě píšou, není to poprvé, co na sebe Aso, jeden z nejbohatších japonských politiků, upozorní kontroverzními výroky. V roce 2008 jako premiér označil penzisty za rozpočtové břemeno a doporučil jim, aby se o sebe víc starali. Vtipkoval na adresu pacientů s Alzheimerovou chorobou, ale naštěstí ti pacienti na to rychle zapomněli. A nemajetné Japonce pak označil za nevhodné pro manželství. No já bych si taky chudého Japonce nebral. No já taky ne, to na mě se nedívej. Opozici přirovnal k nacistům, oslavoval japonskou koloniální vládu na Tchajvanu. A co by minister zahraničí řekl americkým diplomatům, že při řešení blízkovýchodního konfliktu nezískají důvěru, protože mají modré oči a blond vlasy. Takže jsou moc árejští. No, tak na druhou stranu možná řekl nahlas něco, co si někteří lidi myslí, ale neodvažují se to říct, protože by jim to neprošlo, evidentně. Ale no, co velice politicky nekorektně naladěný článek, ale jako ta fotka, ta je výborná, to završuje úplně. Evidentně ten z toho má docela dobrou prdel. Ten z toho má skvělou radost, no, ten z toho má zábavu. No a kde by se podle nás měli děti naučit politické korektnosti jinde, než ve škole? No a v té škole, to je zajímavý, osmáci se budou od září učit povědět druhý cizí jazyk. A nejenom to, do vyučování přibude výuka o korupci, respektive jak přijmout úplatek a nenechat se chytit, anebo finanční gramotnost. To znamená, kolik na ten úplatek dát, jo, aby vás to nezrujnovalo. No, to nám zase poslal někdo na Facebooku, ano, samozřejmě. A co s tím říct? No, druhý jazyk, to si budeme říkat, druhý cizí jazyk, tedy jako samozřejmě Češi si rádi myslí, že jsou pupek světa, ovšem angličtina, minimálně angličtina je základ. A já zatím jsem v zahraničí, co jsem byl, jsem nikdy problémy domluvit se neměl, pokud použiju angličtinu. A to jsem byl i Itálie, Rakousko, Chorvatsko, Slovinsko, bez problémů anglicky, všude. Jo, takže druhý jazyk, co by měl být ten druhý jazyk? Možná španělština, němčina, ta už je celkem pasé, španělština nebo čínština, protože za chvilku tady budeme všichni žrát rýži a mít šikmý oči, když už jsme politicky nekorektní. A zkrátka druhý cizí jazyk byl dosud vyučován jako volitelný a teďka bude povinnej. No, už se mě plete jazyk, protože mám žízeň. Ale věc je ta, že ty děti si mohly vybrat jeden cizí jazyk. Takže pokud se měli třeba francouzštinu, němčinu a teda, tak si mohli vybrat. Pak se třeba stalo, že byl na výběr třeba 4 cizí jazyky a třeba se 2 z toho nemuseli vyučovat. Teďka by mě zajímalo, jak by se to řešilo, kdyby se děti v podstatě museli přijmout nadiktovaný cizí jazyk, ale když třeba ve třídě bude 30 dětí, 10 se chce učit jako druhý jazyk španělštinu, další 10 francouzštinu a dalších 10 němčinu, tak jednak to bude finančně nákladný, jo. Protože ta škola to musí zajistit, nebo je to povinný, jo, nemůžou jim říct, no je vás 10, jo, ale to nebudeme kvůli vám otvírat španělštinu. Jako v čem je tohle přínosný? To se mi zdá jako
čem je to přínosný, když si ten jazyk jako uvozovkách můžou zvolit a stejně jim ho neotevřou. No nás, jistě, no. Tak co jako... jsme byli, tak to tam byla francouzština a němčina, spousta šla na němčinu, ale někteří chtěli francouzštinu a francouzština tam byla asi o 8 lidech. Mm-hmm. Jo, takže nemyslím si, že škola jim dá sice na výběr, ale potom zcela demokraticky zruší, dejme tomu z té nabídky, jazyky, které budou mít nejmíň, protože se zkrátka přijde na to, že na to nemají učitelé. Mm-hmm. A zkrátka výuka o korupci nebo finanční gramotnost. Já nevím, jako výuka o korupci, jako jestli se má rozeznat, co je úplatek, to je snad jasný, anebo jak úplatek dávat a jak ho přijmout, to spíš, neberu protože... neberu platky, nebo se zblázníš. No a zuby nebrat. Co když mi bude chtít ty zuby vytrhnout? Ale já mu nic nedávám, já spíš beru. Zuby nebrat. No a co se týče tohodle, tak... Já řeknu 2 věci k tomuhle. Jedna věc je, že já když jsem byl na Gimpu a začali jsme povinně mít druhý cizí jazyk, tak nám na výběr nedali. Všichni měli němčinu. Což si myslím, že je teda dneska hodně neaktuální, protože i v Německu se už z poloviny mluví anglicky. Ano. Jo, i prostě němčina je z polovina už angličtina, protože tam už opravdu říkají anglická slova ani na rozdíl od češtiny třeba je ani nepřeformují jakoby do výslovnosti němčiny. Oni to prostě říkají tak, jak to je. Uh-huh. Jo. No a co se týče toho, že to je povinné na 8. ročníku, to znamená, předpokládám, že 9. ročník ještě existuje. No. A takže to se budou učit druhý cizí jazyk 2 roky. Co se dá naučit za 2 roky? Já jsem měl němčinu 4 roky. Ještě jsem z ní maturoval. A neumím německy ani za prase. Jo, a respektive to, co umíš, nemůžeš říct náhlas, že jo? teď už si nepamatuju ani nic z té němčiny. No, přesně tak. Takže jako nevím, k čemu to bude. A takové ty asijské jazyky jako čínštinu, japonštinu, tak to vůbec nemají šanci se naučit za 2 roky. A rozhodně ne na základní škole. Jo. Jako já vím, že lidi, co to studují jako vysokoškolský obor, tak ti se to učí od nevidím do nevidím, aby se naučili všechny ty kanji a znaky a podobné věci. Jo. Takže co se učit, no? Španělštinu? K čemu, když... tak. Já si myslím, že za angličtinou se domluvíš všude. No, kromě Francie teda. No, kromě Francie. Oni teda, Francouzi nemají Angličany rádi. Zbyku, no. Ale počkej, teďka mě napadlo, ta němčina jako je sice trošku jako neaktuální jazyk, ale tehdy jsem si četl německou stránku o Pokémonech a to znělo jako kdybych četl Mein Kampf normálně. No tak některým lidem bohužel němčina vždycky bude znít, jako kdyby Hitler vedl proslov. Tak písničko od Rammsteinu to je taky podobný. No, to jsem taky slyšel několikrát. A není to pravda? Je to pravda. Politicky nekorektní humor. Politicky nekorektní humor, no to bude, tato epizoda bude politicky nekorektní epizoda. Ano, minule jsme měli totiž hodně zpráv o zbraních a násilí a dneska budeme o politické nekorektnosti. No, přesuňme se k komentáři týdne. Ten bude taky nekorektní. Ten bude taky politicky nekorektní, takže Martin Inel nám píše. Co nám píše hezkého? Téma k debatě. Jak je možné, že ve většině průzkumů jsou posluchači metalu a tvrdé muziky prohlašováni za nejchytřejší, ale přitom námi všichni pohrdají a nadávají na nás? Mně napadá jedině manipulace lidí na vysokých postech, aby nás ubilo a přibylo těch hloupějších, protože přeci jen stádem ovcí se lépe manipuluje nežli smečkou vlků. Samozřejmě tím neříkám, že všichni hopeři jsou blbí a metloši jsou oproti ním géniové. Neříkám, ale myslím si to, smajlík. Přeci jen všude existují výjimky. No tak co nám na to řekneš, Venco, jako nemetalista? Jakožto člověk, který poslouchá pouze klasickou hudbu a to ne starší to ne mladší než 200 let, pak nějaký Rsko a tak. A metalem, hiphopem a podobnýma sračkama až na čestné výjimky poměrně pohrdám, tak můžu říct, že ve většině průzkumu, zdroj, odkud to máš, jsou posluchači metalu a tvrdé muziky prohlašování za nejchytřejší. To je implikace, jako tohle ve většině průzkumu, tady je statistika. To si já si taky můžu vycusnout z prstu, že ve většině průzkumu jsou psi prohlášení chytřejší než, já nevím, než Minecraft let's playeři, jo? Ve většině průzkumu. Kde mám ty průzkumy? No nemám.
Proč? Jakých průzkumech? Ale dobře. Ale přitom námi všichni pohrdají a nadávají na nás. A nevím, jako já na metalisty nenadávám, pro mě jsou akorát hrozně omezení a primitivní. Ops, politicky nekorektní. No, to jsem neřekl, to si nemyslím. Mám kámoše, který metal poslouchají a podobné věci a jo, jsou v pohodě, dá se s tím mluvit. Nemyslím si, že kdybych přišel jako k metalistovi a řekl, no čau, já neposlouchám metal, tak on by mě neumlátil baseballkou a řetězama a ušlapal Kanadam. Jo, počkej, to jsou skyni. Ale jednoduše bych to řekl, mně napadá jedině manipulace lidí na vysokých postech, aby nás přibylo těch hloupějších, protože přeci jen stádem ovci se lépe manipuluje, než smyčkou vlku. Já si myslím, že tady to začíná fungovat a je tady trošku kontradikce, že posluchači metalu a tvrdé muziky jsou nejchytřejší, pokud pisatel se vydává za posluchače metalu a tvrdé muziky a že je chytřejší, tak ten pravopis není to nejlepší, co jsem viděl. Jako od chytrého člověka bych čekal aspoň základní schopnost manipulace s čárkami a vědět, kde se píše měkké a tvrdé i, například přibylo. Takže evidentně ta manipulace asi začíná zabírat. Tady lidi začínají asi hloupnout. Nežli samozřejmě čárka. Ale já se do toho nebudu nic proti dotyčnému nemám. To jako pozor, to říkám na rovinu. To mě jenom tak zaujalo, že hrozně mám rád, když člověk káže vodu pije víno. A samozřejmě tím neříkám, že všichni hopeři jsou blbí a metloši oproti jim géniové. Přeci jen všude existují výjimky. Ano, samozřejmě, to je takový názor. Existují výjimky, zalíbíme se všem. Ano, přitom tohle je můj názor, ale já se za ně stydím, tak neříkám tím, že to. Já tímhle říkám, že metalisti jsou v pohodě, ale metal nemusím. A nemyslím si, že jsou chytřejší než ostatní. To si v žádném případě nemyslím. A rozhodně nemám dojem, že je nějaká spojitost mezi inteligencí a hudebním vkusem. No, tak já to vezmu postupně, takže ve většině průzkumů jsou posluchači metalu a tvrdé muziky prohlašováni za nejchytřejšími. To je pravda, tohle jsem četl několikrát na různých místech z různých zdrojů, takže tohle není něco, co by si náš písatel vycucal z prstu. No. Ale přitom námi všichni pohrdají a nadávají nás. A nemyslím si, že to je úplně pravda. Je sice pravda, že většina lidí metal nechápe, já teda metal poslouchám. A je teda pravda, že většina lidí metalu prostě nerozumí. Ano, neposlouchají ho. A najde se hrozně moc lidí, kteří řeknou, že prostě všechen metal zní stejně, ale třeba já. Jako pokud prostě neposloucháš určitý typ hudby, tak ti vždycky všechna hudba z nějakého žánru bude znít stejně. Takže to si nemyslím, že by bylo nějak výjimečné, protože já si třeba myslím, že posluchačů klasické hudby u nás taky moc nebude. No, asi jich bude dokonce míň než těch metalistů. Tak samozřejmě. Tak metal je přístupnější, že jo, ten je všude. No, to není zase tak, není to úplně pravda, ale jo, to je fakt, no. Půjdu dál. Běž dál. Co se týče tou manipulací lidí ve vysokých postech, aby někoho ubylo a někoho přibylo, tak to mi připadá jako taková konspirace. No, to je hezké, to si myslím dneska prohlašoval o jako konspiračních teoriích, že většina z těch konspiračních teorií považuje vlády za víceméně omnipotentní, jak jsi to říkal? No, něco takového, no, že prostě ty konspirační teorie padají na tom, že předpokládají, že vlády jsou nějaké mega schopné, mega prostě promyšlené, omnipotentní nějaké entity, ale přitom je to pouze kolekce jedinců, kteří vesměs neví, co dělají a jde jim pouze o peníze či o moc. Takže o nějakou manipulaci prostě s nějakým, aby se snažili o to, aby ubylo lidí, kteří poslouchají nějaký typ hudby a přibylo lidí, kteří poslouchají jiný typ hudby, tak to si myslím, že zatím opravdu žádná konspirace není. To je prostě tím, že populární hudba je jednodušší na prostě konzumování. Tak, přesně. Lidi, kteří poslouchají hudbu z rádia, z televize a podobně, tak to jsou lidi, kteří hudbě vůbec nerozumí. To jsou lidi, kteří nemají žádnou referenci, nemají to k čemu přirovnat, neví, co je dobré, neví, co je zlé. Prostě to uslyší někde,
Tak to poslouchají. Takových lidí je strašně moc. To jsou takoví ti lidi, kteří, když se jich zeptáte, co poslouchají za hudbu, tak řeknou, že poslouchají všechno, což je samozřejmě nesmysl, protože tihle lidi nemají žádný vkus a poslouchají pouze to, co slyší v rádiu nebo v televizi. A když jim pustíte nějakou hudbu, kterou posloucháte třeba vy, třeba kdybych pustil někomu takovému metal, tak řekne: Ježíši Kriste, vypni to. A to jsou prostě známí lidé. No, co se týče toho, že všichni hopeři jsou blbí a metlši jsou proti ním géniové, to bych taky úplně netvrdil. No, on to taky neříká. Co to? On říká, že samozřejmě tím neříkám, že jsou všichni hopeři blbí a metloši. No, hip-hop hlavně není hudba, že jo, ale píše to. Netvrdil bych, že metloši všichni jsou géniové. Myslím si, že ta hudba je těžší na pochopení, je prostě těžší na konzumaci než pop a hip-hop a podobné věci. Jenže která pořádná hudba je lehčí na pochopení než pop. No, na tom taky něco bude možná. No, to taky nechápu. Ale to není, že bych na to potřeboval člověk nějakou extra mozkovou kapacitu, ale zkrátka, že je to blbé, že se to zkrátka chápat nedá. Takže já si myslím, že nějaká ta souvislost tam bude. No tak jasně, no. Ale... Já si myslím, že je dost možné, že metal prostě přitahuje inteligentnější lidi. Ale zároveň bych neřekl, že všichni hopeři jsou blbí, protože vzhledem k tomu, že hip-hop lomeno pop je prostě mainstream, je to věc, kterou poslouchá většina lidí, no. Tak to zase znamená, že ta skupina dostane nejvíc těch blbců, že jo? Takže ono to zase může zkreslovat ty statistiky směrem dolů. Já si myslím, ale ten medián tam bude zhruba stejnej. No jako říkám, těch průzkumů jsem viděl několikrát, taky nemám po ruce žádné zdroje, ale několikrát jsem to teda viděl, takže to můžu ti říct, že to je něco, co už několikrát někde zaznělo. Jenže taky jsou lidi, kteří poslouchají jak metal, tak i třeba klasickou hudbu, jak tihle no, tak jistě. Tak ano, samozřejmě, tak taky jsou lidi, kteří prostě neposlouchají pouze jeden žánr, že jo? No, tak samozřejmě. Jeden typ hudby, já třeba poslouchám všecko možné. A to neříkám jako ten, který poslouchá věci z rádia. No, já prostě mám rád i klasickou hudbu, mám rád akustickou hudbu, mám rád tvrdou muziku, mám rád i elektronickou hudbu občas. Tak co si budeme říkat? No rádia, co já teďka z českých rádiích, tak to je můj termín hudební nekromancie. Tam uslyšíte song, který je starý 10 let. Většinou populární evergreen, never gonna klasické, ale rozhodně to není nic extra teda. Ten žánr, ten repertoár. No, a když jsem slyšel asi 4krát za sebou Gangnam Style, tak jsem si řekl, jako nevím, všeho moc škodí, asi nejsem dostatečně opilý, abych si to užil. Rádia u nás dělají to, co dělali vždycky. Hrajou 20 až 40 let staré písničky, občas se tam objeví něco nového, kde nové většinou znamená 2 roky staré. No. A tam je to u nás a hraje se to furt dokola a dokola, jako jednu písničku prostě v rádiu jste schopni slyšet i třeba 30krát za den. Jo, přesně tak. No a co nakonec? Co řekneš nakonec ještě bych vyzval lidi opět k tomu, aby se přidali na náš Facebook, Google Plus a Twitter, to znamená u Facebooku, aby nám tam dali líbí se, protože se vám přece Vadnýkast líbí. Že ano? Mě ne. U Google Plus tam zase dáte +1, protože jsme jedničky, no jo, ale vy z nás uděláte 2, já nevím no. na čem ti lidi z Google byli, když tohle třeba to mohli odečítat, víš jak? Vždycky bys dostal přidělených 10 miliard nebo kolik je lidí a jak by si ti to odklikávalo -1, aby se stal jedničkou. Aby se stal jedničkou, no. To je taky možnost. To je nápad, ty vole. Uděláme Vadní bratři minus. Bude naše přesně sociální síť. A budeš tam mít nepřátele a budeš tam zdávat, to se mi nelíbí. Abys ty lidi mohl ponižovat. Ty tam budeš mít seznam všech lidí a to budou nepřátelé a ty si je z toho seznamu budeš odstraňovat. Jo, přesně tak. A budeš tam dávat lidem, to se mi nelíbí, abys jim ten příspěvek, abys jim posouval ty příspěvky dolů, ano.
Jo. To je výborný nápad, no a na Twitteru je to teda sledovat, takže nás můžete stalkovat a můžete to dělat legálně na Twitteru. Já to taky dělám legálně. Musíš být opatrný, že ano. Co si budeme povídat? Děti nechci, ano, samozřejmě, proto to dělám legálně. To je jedno. No, i legálně, i opatrně. A ještě bych řekl teda, že když už teda používáte ty sociální sítě, i pokud je nepoužíváte, tak jistě používáte nějaké třeba messengery, ať už je to archaické, historické, vykopávkové ICQ, nebo Skype, nebo zrušený Live Messenger, lomeno MSN Messenger, nebo Facebook Messenger, nebo něco. Prostě těch messengerů je milion. Pokud používáte fora, pokud píšete komentáře na YouTube, tak zvažte to, abyste někomu o nás řekli, protože Vadnýcast je bohužel takový typ pořadu, který si sám od sebe nerozšíří. Protože na rozdíl třeba od našich herních videí to nefunguje tak, že někdo se podívá na nějaké video o Minecraftu a pak mu vyskočí jako doporučené to naše video. To se u Minecraftu stane, ale u Vadného castu teda nevím, jak by se to stalo, že by se někdo díval na video o čem? O politické nekorektnosti. No. A tam mu vyskočil Vadnýcast, jo, to opravdu nevím, opravdu prostě zkuste doporučit svým známým přátelům i, jak jsme říkali, těm nepřátelům. Těm se to možná bude líbit nejvíc, nebo nelíbit nejvíc. Ano. Můžete jim to říct a se záměrem, aby se jim to nelíbilo co nejvíc. Abyste získali co nejvíc mínusů. To je dobrý nápad. Tyjo, to není špatný nápad. No to není vůbec z toho by se dalo něco udělat. To by šlo. No a jak zakončíš tento cast? Já bych použil další moudro, nebo spíše takovou observaci. Kdyby byl Rumcajs květinové dítě na Woodstocku, tak by se jeho syn jmenoval Hippísek.